Dobrý den. Právě se nacházíme na Dolních Pasekách. Ulice se název Okružní. Dobrý den. Paseky, to je jedna ulice. Dříve těch ulic bylo více, některé se přejmenovaly, jako právě tato na Okružní. A zůstala jenom jedna ulice Dolní Paseky. A když řeknu Dolní Paseky, tak myslím jako celkově všechny ty ulice, ale musím konkrétně rozlišovat i jednu ulici Dolní Paseky, kterou jsem zatím ještě netočil. Takže tohle je všechno. Nahoře byla ulice Habrová. To je opravdu Okružní, je to takový okruh. Tady dole je ulice Dolní Paseky. A tam nahoře, jak jsem byl, to navazuje na ulici Habrová. Takže to je takový okruh. Tak pěkný den přeju.